Dámy a pánové, vítejte v dalším díle KNO. Zdraví vás předseda VCV Original Wrestling RJ Kolda a zároveň nový hardcore champion RJ Kolda. Takže ano, dámy a pánové, jsem tu. Dneska už bude normální díl, kde uvidíte další wrestlery, protože už se musí makat. Minulý týden měli všichni volno, aspoň já jsem pracoval, oznámil vám dva zápasy na Time of Hate. Kdybyste náhodou zapomněli, tak bylo oznámeno to, že Hlavsa nastoupí proti Susan, protože ten blbeček si nic jiného nezaslouží. A já doufám, že prohraje a potupně se mu všichni vysmějou. A já ten zápas budu sledovat a vysmějou se mu ještě víc. A potom už se vrátí na rozhodčího, anebo ani ne. Možná bude pracovat do Kauflandu nebo do podobných obchodů, do skladu, aby už nikdo nikdy neviděl. Jak jsem Hlavsa řekl, smrdíš a nesnáším tě a poneseš následky za tvoje keci. Ale pryč od těchto lidí. Oznámil jsem také hlavní událost VCV Time of Hate. A to bude flag match VCV Championship Lord Ian of Sussex versus VCV Champion Patriot. Bude to velice zajímavé, protože jsem zvědavý, zda Patriot dokáže svůj titul obhájet. A nebo taky ne, ztratí ho a půjde znova na dno, tam odkud se tak těžce vyšplhával. Takže dámy a pánové, toto je oznámeno. A já mám pro vás ještě jedno velké oznámení. Jak jsem řekl, Mega Show 8 byla ta největší show v historii VCV Original Wrestling. A je třeba, aby další show byly ještě větší, takže jsem se rozhodl, kromě flag matche nebo intergender zápasu, oznámit další zápas, skupinový zápas. A ten zápas bude o něco, na co jsme všichni zapomněli. A to o kufřík Gold in Case. Ano, je to tak, dámy a pánové. Gold in Case se vrací. Viděli jste, co se stalo minule, když byl tento kufřík použit. Lord Ian of Sussex nabil na Asaru a stal se novým VCV šampionem. A já tu potřebuju někoho, kdo bude reprezentovat ten kufřík a opět nám předvede nějaký šokující moment. To je wrestling. To je vítězství, cit a vášeň. Takže Gold in Case. Bude to skupinový zápas Battle Royal, kde proti sobě nastoupí. Přemýšlel jsem o tom dlouho, ale ti lidé si to zaslouží. Takže prvním účastníkem bude Skyton, protože použil démona, to jsem chtěl a Skyton na to má. Takže uvidíme versus Buzzy. Buzzy mu to dávám, protože dávám šance, tenhle kufřík měl, tak třeba se vybojuje znova a tentokrát ho použije. Takže Buzzy versus Sebastian. Všichni víte proč, protože to je Sebastian, nebudu se dál vyjadřovat, versus ESO českého v wrestlingu Ezeny. Ano, dámy a pánové, Ezeny povolal do ringu nováčky, ale zapomněl, jak se dělá pravý wrestling, pravý main event wrestling, takže Ezeny se předvede a možná to bude on, kdo si zpeněží kufřík, kdo ví. A posledním účastníkem, dámy a pánové, o tom jsem přemýšlel dlouho, ale dám mu šanci, protože ten člověk je možná budoucí VCV šampion. Má to v sobě, má to ve své krvi a poslední účastník Gold in Case zápasu bude Eric. Ano, nováček Eric hned vystoupá nahoru a já doufám, že mě překvapí, vyhraje kufřík a využije si to na Iena nebo Patriota hned tu show. To je úplně sen. Nováček se stane VCV šampionem. Takže dámy a pánové, na Time of Hate to uvidíte hodně. Akce se koná 6.5.2023. Kupujte lístky na www.vstupenky.sokolinovice.cz a přijďte si užít další show VCV Original Wrestlingu. Je to tam? Myslím, že mi docela sluší. Co se pořád směješ? Co to mělo znamenat po zápase, jak jsi tam vlez a usmíval ses na mě? Časem pochopíš. To dobrá výhra. Krásný. Lahvý.
Tak co? Udělal jsem to, co bylo třeba. Sám mi to říkal. Tak myslím, že se tak směl. Udělej to, co je třeba a budeš tvůj šampion. Doba byli spokojený, že jsi vyhrál takhle, nebo ti dávali nějaký morální diktát, že? Všechno v pořádku. Všechno v pořádku, tak si toho jenom nevšiml. Dobře, no jo. A jsem rád, že jako to bere pan Ian tak sportovně. Jiní, když prohrají, tak se naštvou a kopnou tady do dveří a pak to svádějí na děti ze školky, ale takový jsem nebudeš. To si píš, že nebudeš. No jo. No každopádně. Aspoň nebudeme muset dávat do proma šampiona titulky v kole. Mm-hmm. Teď už jenom Patriot. A tak, dobře. Tak, fanoušci ti nějak začínají opouštět. Jo, to je jenom jeden fanoušek, který na internetu píše takové věci. Nemá vůbec odvahu. Kdyby měl odvahu, tak přijde do ringu. A vy říkáte, že se mnou v ringu. Teď je to fanoušek, už bych jel do ringu. A to je jedno. Když má taky silácký řeči. Jo, tak to víš. Ale jeden fanoušek může znamenat i dva fanoušky. 3, 4, 5. Nevadí. Nemalujme čerta na zeď. Teď žijeme v době Patrika. Viel Glück. Hodně štěstí. Díky vás. Nemáte plán na WCW Time of Eight? Tak jsem tady. Co tady sakra děláš? No říkal jsi, že máš pro mě plán, že budem zavřený. Máš, jak se opařil o to kafe. Tak promiň. Fakt. Ty asi budeš druhý Riker, co? Možná časem. Počkej si vem na sebe nějaký vínový hadry a bude to... Jaký plány myslíš? Co pro tebe to mám? Zápas na Time of Eight. Ty chceš zápasy na Time of Eight? A proč? No. Říkal jsi, že budem zápas na každý show? Jo, já toho naříkám, ale dávám šance, takže Scheimhausy, nebo Šimone, nebo nevím, co seš, to je mi úplně jedno, svojí přezdívku si domluv s panem trenérem Ezerem. Tebe na Time of Wait, zatím nečeká nic, běž z té kanceláře a příště si rozmysli, zaklepej a řekneš pane předsedo. Dobře, no. Tak čau te. Aby aspoň Ezeny učil slušnému chování. Na Mega Show se udál nejtěžší zápas mýho života. Několik měsíců jsem neměl v hlavě nic jiného než démona. A jak ho porazit? Přesto všechno, co mi proved, ani v zápase nebo mimo něj, největší podraz byl ten, že na Mega Show jste opět nebyli na mojí straně. Neříkám, že všichni, ale většina z vás mě opět bučela. Upřímně vám to nemám za zlé. Kdo jsem byl? Žáno, kdo jsem byl? V tuto chvíli vám nezbývá nic jiného, než mě přestat přehlížet. Skahitem je jméno, který pořbilo démona. A ačkoliv je tohle konec mýho boje s démony, je to jenom začátek. Je to začátek mojí cesty na vrchol celého VCV.
Je to tak, dámy a pánové. Když už byla řeč o Time of Hate a o titulech, tak já jsem nezapomněl, že jsem VCV Hardcore šampion. A rozhodl jsem se, že na VCV Time of Hate bude předseda RJ Code obhajovat svůj hardcoreový opasek. Ano, je to tak. A můj soupeř bude... Ne Škorpion. To si nechám jako překvapení. Můj soupeř bude překvapující. Musíte přijít na show a vidět, proč komu RJ Koda bude obávat. Ale, abych předešel nějakým nepříjemnostem, tak po dobu mého vládnutí s VCV Hardcom titulem ruším pravidlo 24/7. Nebudu tady trpět to, aby někdo tady lítal po celé Sokolovně, nahánil mě nějaký dragani, vikingové a podobný. Nic takového nebude, takže RJ Koda po dobu mého vládnutí ruší pravidlo 24/7. Titul se bojoval pouze na show. Až si to vyhraje někdo jiný, nějaký pes nebo podobný vikingové lidi, nevím, tak si to můžou bojovat třeba na pískovišti. Takže dámy a pánové, VCV Hardcore Championship na Time of Hate. Jenom pro vás. Tak jo, na Mega Show jsem získal titul, pozval jsem si vás, až jsme to společně oslavili. Nealko. Pro tebe pivo. No, ty už jsi taky debitoval, takže taky pivo. Ale výjimu zápasu, bylo to dobrý. Nezvládli jste Ezenyho porazit, musím říct, ale makali jste tam. Fakt jste tam nechali všecko. Já jsem Ezenyho ve svým debitovém zápase porazil v tech týmu s Aaronem. Neříkám nic, jo. Všechna ústava. Takže bych si s váma rád otevřel pivo a přišel si s váma, protože konečně má VTV prvního českého šampiona. A bez vaší podpory bych to asi nedokázal. Takže na zdraví. A na vaše další úspěchy v ringu, chlapi. Na šampiona. Díky. No co jinak? Jak si myslíte, že se bude ubírat dál vaše wrestlingová kariéra? No uvidíme. Na Time of Eight. Kolda mi řekl, že mi něco dá, ale neřekl co. Ať tu pryč mi řekl poslední, tak uvidíme. Mě taky posílal pryč. Hlavně jestli stát za svým a jít si tvrdě. Tvrdě za tím a ten opásek může být jednou i váš. Ale musíte projít přede mě. Ale když budeme mít s váma zápas o titul, žádný podvody, žádný triky, žádný levárny, prostě čistý zápas, ať se ukáže, kdo je tady ten nejvíc. You've got something that belongs to me. What's funny? You fucking cheated. Já? You fucking cheated! Mm-hmm, jasně, já jsem podváděl. Ty si asi nepamatuješ, že máš krátkou paměť, jak si Asar vypnul kufříkem. Ezenyho si sundal boxerem. Musera si sundal tu svojí tyčkou. Kde máš teď tyčku? It's trubka. Kde máš lid? It's trubka. Kde máš lid? You know, okay, triple threat match, we're allowed to use, you know, okay, weapons or whatever. But the fact that you actually went and used glass, used a fucking bottle and you fucking smashed it on my head, that's not cool. You know what? When I won this title, I took it to Spain. Where did you take it? To the fucking Hrdžišťa to show the kids. Tohleto dlouho zůstane u mě. Bro, a Time of Hate, I'm getting back what's mine. And you know what, VCV fan number one? Můžeš si vzít tvoji vlajku, fanoušek VCV číslo jedna. VCV fan number one said that you are going to lose and that I'm going to kick you, you chcanko. To je hezký, že píše, ale postavit do ringu se na to nemá odvahu. Aspoň, že se mi postavíš ty. Ale pak budeš ležet, já vezmu tvoji vlajku. A tvoje vlajka spadne. There's no Sebastian. Spadne jako ty. There's no Sebastian. There's no one to get into this little head of yours. No mind games, just you versus me. And everyone knows that you don't stand a chance. Víš, takhle to mělo být od začátku. Už na Megashu jsme měli stát jenom my dva. Yeah, but then you got your little friend involved and look what happens, so... A jak je vidět, Patriot z toho vyjde. Vyjde z toho jako vítěz. Nah, that's coming back home. I'm gonna get that flag, stick it up your ass, take my flag and go for a couple of pints with the boys. Český titul, český titul. Blah, blah, blah. See you at time. Můžeš se vrátit.